Zdravíčko, dámy a pánové, opět mě frajer u dalšího hodnocení kanálu, tentokrát je 28. února, tedy zkrácený měsíc, a o to zajímavější to samozřejmě bude. Můžeme udělat takový speciál za 1000 odběratelů, dámy a pánové. Jelikož máme zhruba ten 1000 odběratelů, tak jsem si řekl, že každý z tý odběratel bude v dnešním hodnocení kanálu, takže dohromady 10 lidí, což zní opravdu úžasně. Takže se podobně usadte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku, no a začínáme. Mé jméno je frajer. No, jako vždy ne všechno šlo podle plánu a musím vám říct, že ne každý měl veřejné odběratele, takže jsem to udělal cestou generátoru, který náhodně vygeneroval z 1004 každého z tého člověka. Seznam by měl sedět, takže hashtag mělo by vše sedět. Děkuji za pochopení, pohodlně se tedy usaďte, jo, už máte popcorn, super, jdeme na to. Takže jako prvního tady máme Tipisolka. Tipisolka je kanál, který samozřejmě má dva odběratele, náhledovka i logo, samozřejmě úplně superový, a to hlavně z důvodu, že banner tady vůbec není, dámy a pánové, tohle je zcela, ale zcela unikátní. Nicméně obsah jako takový, no, řekněme, že je zcela nulový. Tenhle člověk měl zrovna smůlu na tohle hodnocení, tady teda nemám co hodnotit, protože tady ku podivu vůbec se nemůže hodnotit nic, takže spíš si myslím, že člověk nenatáčí na YouTube, ale spíš je někdo, kdo spíše komentuje ty videa, to znamená, že není v roli YouTubera, ale v roli komentátora, což je samozřejmě taky velmi důležitá role, ale tady bohužel musím dát hodnocení 0 z 10. Jdeme dál. Jako dalšího tady máme Maroš. Maroš má v celku krásné logo, ovšem zase bez banneru. Co se samotných náhledovek týče, tak tady opětně nemá žádné náhledovky, protože nenatáčí žádná videa, spíše se tady jedná o nějaké vytvořené playlisty. Já když se najdu na tento playlist, tak tady má spíše playlist věcí, které rád sleduje. Jako třeba jako první to byl Vidrail, úžasné. Samotných informací tady taky není moc, takže za mě, dámy a pánové, opětně a bohužel musím konstatovat, 0 z 10 a myslím si, že spíše se jedná o člověka, který si vytvořil nějaký playlist a taktéž je v roli komentátora. Každopádně my jdeme dál. Jako dalšího tady máme Samuel Miščík. Miščík samozřejmě opětně nejspíše vystupuje v roli komentátora a já doufám, že dneska tady budou k vidění aspoň nějaké kanály, protože zatím to vypadá celku bídně. Informace žádné, samozřejmě obsah taky žádný, takže za mě opětně 0 z 10. Je to samozřejmě škoda, tito lidé si to samozřejmě nezaslouží, ale co mi generátor vygeneroval, to musím zhodnotit, takže bohužel, přeci jenom je to speciál za 1000 odběratelů, takže tak. Každopádně my se jdeme přesunout dál. Jako dalšího tady máme Václav Kvapil, který to celkem kvapí. Samozřejmě náhledovka i logo jsou v celku super, myslím si za mě, že v celku je pěkný nápad. Co se ale obsahu týče, to už je jiná. Samotné náhledovky nebo nějak tady nemůžeme hledat, protože dotyčný opětně nenatáčí žádná videa. Ani playlisty tu nemá, nemá tu nic takového, možná komunitka, že by ještě, ne, nic takového. Takže tady tento člověk nejspíše asi možná natáčel nějaká videa, ale skončil, kdo ví, to už se však nedozvíme. Nicméně logo i banner se mi celku líbí, ale z celkového hodnocení to asi nic moc neuděláme, protože tento člověk už nenatáčí, takže bychom ho neměli správně brát jako někoho, kdo si zaslouží nějaké hodnocení, protože by to mohlo být nefér vůči ostatním. Takže za mě musím dneska férově konstatovat opětně 0 z 10. Dámy a pánové, tohle už je čtvrtý člověk a stejné hodnocení, tohle se mi velaně páčí. Každopádně my jdeme dál. Jako dalšího tady máme Matěj Velkoborský a tady už v celku něco k hodnocení. Samotné logo i banner má v celku krásný nápad. Myslím si, že za mě v celku unikátní a nemám co vytknout. Je to takové zajímavé, je to v celku aj netradiční, bych si dovolil říct, takže za mě jo, úplně v pořádku, včetně i odkazu tady, takže proč ne. Samotné informace o kanálu tady jsou, takže proč ne. Nějaké videjka tady jsou taky, náhledovky jsou za mě také super, některé nápady mě v celku krásně překvapují, což málo kdy můžu říct. Nicméně tento člověk naposledy své video vydal před rokem, což si myslím, že není úplně jako OK, každopádně si myslím, že člověk to dotáhl asi kam potřeboval a za mě v celku povedená videjka a k náhledovkám taky nemám nic. Je to v celku takové tradiční přesně k tomuhle kanálu.
Za mě jako takhle, i když člověk nenatáčí, tak ale je tady už co hodnotit, takže si myslím, že krásných 10 z 10, jen škoda, že jsi to prostě nedotáhl dál a myslím si, že by tohle mohl být vcelku zajímavý kanál. My jdeme dál. Jako dalšího tady máme Ameno.cz, který použil masku Vrenče, kterou jsem taktéž používal na svém kanále jednu dobu. Každopádně tento kanál má jako banner náhled na město, troufám si říct, že možná i New York, kdo ví, když tam mě oprav. Logo samozřejmě nijak nesouvisí s bannerem, pokud by se to nebrali z hlediska hry, pak už by to asi sedělo, že prostě Vrenč byl vlastně hacker ve velkém city. Každopádně, co se samotného obsahu týče, tak tam už je to trošičku taktéž takové zpomalenější, protože přeci jenom před 4 lety naposledy to už jakože něco znamená. Každopádně člověk nějakou dobu asi streamoval spíše, protože pochybuji, že by natáčel video, které má skoro 45 minut, ale tak každá snaha se počítá. Každopádně tady už musím ubrat body za náhledovku i za obsah jako takový, protože tady fakt jako není na co se pořádně dívat, takže si myslím, že za tu snahu 4 z 10, aspoň za tu grafiku trošičku jakž takž, ale není to nic jako úplně hřejícího srdce. Každopádně, jestli člověk natáčel před 4 lety, tak si myslím, že pochybuju, že bude vědět, že jsem na něj udělal zhodnocení. Ale kdo ví, třeba ho tohle hodnocení motivuje, aby znova začal natáčet a v budoucnu se na něj možná taktéž podíváme. Každopádně my jdeme dál. Jako další je tady Katka a Katka má 5 odběratelů a téměř bez obsahu, takže žádný banner, žádné logo, žádné náhledy, tudíž žádný obsah. A myslím si, že Katka vystupuje opětně v roli komentátorky, což samozřejmě není zcela špatné, je to zcela důležitá funkce tady na YouTube, takže si myslím, že tady není za co se stydět. Každopádně hodnocení bude dle očekávání 0 z 10, protože tu není co hodnotit. Bohužel generátor dneska si řekl, že mi asi vyhodnotí jenom tyto lidi, což doufám, že ne. Ale my jdeme dál. Jako další je tady Močál, což je vcelku zajímavé jméno mimochodem a taktéž můžeme vidět, že bez obsahu. Ani náhledovka, ani pořádné logo, nic takového. Dávej prost odběr na všechny videa, dej taky like. No já bych strašně rád, ale žádná tu nejsou krom tvých odběrů, takže za mě opětně 0 z 10. A je mi vážně smutno z toho, že tady vidím takovéhle kanály dneska na to, že se jedná o speciál za 1000 odběratelů, tak toto je teda chabé, jako musím říct. Ale co se dá hold dělat? Jdeme dál. Jako další kanál tady je Assort Music Video Studio. Doufám, že jsem to vyslovil správně. Samozřejmě logo je vcelku unikátní, myslím si, že krásný nápad, ale banner už tam úplně nesedí. Jo? Spíš bych do toho banneru zasadil to logo, co tam máš, ale ve větším trošku. Pozadí bych nechal černé a hned by to vypadalo o něco lépe, ale jak říkám, jenom taková rada. Co se samotných náhledovek týče, tak tady už je to samozřejmě trošičku v jednotnějším stylu. To je to zase něco nepravidelného, každopádně si myslím, že náhledovky by to chtělo trošičku zmodernizovat, protože tohle už je přeci jenom starší styl, ale proč ne? Očividně to lidi láká, ty zhlédnutí tomu odpovídají, takže proč ne, pokud se ti to líbí, pokud si to chceš nechat, OK. Důležité je, že to máš v celku jednotné a to je hlavní. Co se nějakých informací týče, máš tady taky samozřejmě, máš tady v angličtině, takže očekávám, že tohle bude spíše anglicky směřující se kanál, takže proč ne. Za mě tento kanál si zaslouží celku i úctyhodných 7 z 10 a body samozřejmě strhávám za trochu to grafiky, protože je to fakt jako škoda, ale jako jinak v pořádku kanál a žádné jiné výtky tady nemám, takže hodně štěstí do budoucna a my jdeme dál. No a jako posledního tady máme Vláďa Eš, který opětně nemá žádný obsah, nemá žádný banner, nemá tu prostě nic. Nevím, co si generátor dneska mumlal, ale očividně mu to nevyšlo. Každopádně tento kanál dle očekávání samozřejmě a opětně znova 0 z 10 je to velká škoda pro dnešek, ale co se dá dělat. Příští hodnocení, tedy to březnové, by snad mohlo dopadnout o něco lépe. Tak a to by bylo z dnešního hodnocení kanálu všechno, doufám, že se vám tento nový styl hodnocení líbí, přemýšlel jsem, že by to chtěl už trošičku změny, takže napište mi do komentářů, jak se vám tato změna líbila, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohleto videjko, ať se to dostane co nejvíce lidem a hlavně napište nějaký hezký komentář, který tohle video posune o něco výš. Já se na vás budu těšit už v zítřejší reakci na Kovio, špatná tematika, ale bohužel, nic jiného nám nezbylo, no a těším se na vás, takže zítra u dalšího videa, jo a hlavně ve zdraví, čus.